Kovi nechci, teda moje. A to nevadí, máme stejný lak. My jsme se koupili 7 gramů měsíčně, pečujeme úplně všechno, dokonce ten lak co máme na vlasech. Tak je strefy ho. Jo, zeptám se tě teda, OK. A dobře tebe, co mi říkej. Strom lidi, jo, bacha, díra. Ne, jako kdyby si měla spadnout, víš. Jaká je tvoje nejoblíbenější písnička od Synu Bizarre? Wasted, protože tam zpívají všichni. A I'm waited. Ano. A přijde mi to, jako kdyby všichni byli zpěváci. A jak je to, jak je to. Ale o Joa a o Kira to neplatí, jo. A už nic proti ním, jo. Ale že... Paní Ustrefo, to neplatí. Bavo, prosím vás, ten zpívá jenom playback. A Playboy, pojď, Playboy. Playboy. Mě proč ho drží za kozy? Proč ho drží za kozy? On nějaký má, jo. Každý má brdo. Neříkej, že ne. Nebo brdavič, aby se to no a na to ani nemysli. To je, ten se možný se noci, spal se mnou v nemocnici. A ostatní bylo strefy, no právě, protože... co s ním strefy udělal? No ty doby, co je strefy, spíme, tak vlastně ho obarvil. Pojď, rychle mi to ujde. On ten peroxid už to šíří jako epidemii. Co máš ráda od... Tak. Odsak Last Cream Party. Tak jenom, víš, že je problém. Tak jenom. Tak jenom. Tak jenom. Tak jenom. Blank, tak no, nebo ty balonky. Víš, že je problém. Mě z toho bolí ruka. Pojďte na mě, mě z toho bolí ruka. Tak to berou. Nejoblíbenější písnička si říkala, jedna, ještě nějaká jiná. Od Gazet. Od Gazet Traila. A ještě nějaká jiná. Něco by se našlo. A co? Já se to co Dyren Gray? The Finn. Já mám mrtvýho stroma. Mrtvýho stroma, jo. To jeda. A on nemá trenky. Jaká je to nejoblíbenější písnička od Jua? Od Jua? To jenom. Myslíš cover? Ne. Já hlavně moje nejoblíbenější vodní asi Dípr, ten... Dípreš. Ale hluby. Nejoblíbenější vodní je ten blok jedna, jak tam přišla. Zakrývat. Kdo? Co? Ani se ženská. Já myslím, že se ženská. On to je hej, jsi tak dobrý, no, máme tady případ neuskutečněného pohledu, že si myslela, že to je ženská a on to byl chlap, sexy kabelka. A takový provolený triko. A tak už se diví vlastně nakrátko to mělo. A ona si myslela, že je to normální ženská. No teda, jako kam to je. Jako tohle už není možné. Super, tak já příště řeknu o Romeovi, že je to holka jako prasně. Je už holka Romeo se měla. Ty máš mě pojď, já nic to řeknu. O Velikonoc. Ale hovno. To nám napsala kámoška, tak my si tak rádi píšem o Strisim. Strašně rádi. A ona napsala, že růžová žužu je barva mužů. A já jsem se smála 15 minut v kuse. Jo, tím zdravíme kámošku Makiošu, jo. Jo. Těším se, až přijdeš do té trojky. A jo. Ona, no, ona říkala, a všichni se ty hodují banánově střední šprtky. A že se ti to hodí ke zdem. No a stresně se nám musí zakrát, protože ona ho nechce. To, no. Já mám bonus, dvakrát. Až na to, že ta moje postavě do spůsta, jo. Tak, tak padlit se na zem, ne. Je tak budeš nahoře. Fajne. On si odřez zahrat, ne. Co? Víš, jaký to by byl, já jsem si jednou odřezala na koberci. Já spáním. Hele, tohle je to, tyhle vlogy asi nejsou, o to, nejsou do 18 let. Oni už jsou zvyklí, myslím, že na nás. Jo, jsou.
Jakou máš nejlepší písničku od Katy Perry? I kiss a girl, I like it, a potom hit fireworks. Já mám ráda tu IT. No, tu taky. A tu úplně novou, jak tam má to slepěci ještě postavit. Jo, last Friday night. No, uchyločka. A jakou máš nejoblíbenější od Riany? S.M. Já mám nejoblíbenější asi Man Down, protože to je fakt no, jakože dobrá. A pak se smutnou. No tu novou, no. A potom Take a Bow a pak... Jo, Take a Bow, to je ona, no. California King. No. Oh. This California King, but a jakou máš nejoblíbenější od Romeo? Všechny. A ještě Surrender a Black Rose. To jsme si jako první. Jaká máš nejoblíbenější od Míjovýho? Míjovýho? Asi Torče. Já mám od Míjovýho nejlepší What a Wonderful World. A nebo Mama and Papa. Já ještě chci říct Wonderful Life. Ne, mám a druhá nejoblíbenější je... Boxu. Ne, mám ráda. Mám ráda Jibunka Kumej, mám ráda teda všechny, ale oni jsou ty krásné. Teďko mu udělat tu písničku s těma, s Good Charlotte. Tak. Ty vidíš, jak jsem ti posílá odkaz, to mám na Facebooku. Good Charlotte. It's like her birthday. Mám ji rád jako... Já. A od Brindy... Šaska, jakýho máš nejradši písničku, ty? Prežij se, no, bys měl vidět. No to fakt jako, že ne, on není, to není panter, to je šhovk. A to by mě zajít, že se mnou jako má nejoblíbenější písničku. Od Brandona Ashley a My Decadent Thursday, řekni. A Rio taky jako ty. Já mám rád článku. Tady já vyho. Já zase. Já taky. On si nezvěděl nepleť růžovko. A nejradši mám. Drž hubu! Většinou! Když zpívám já! A on zpívá dobře, jako. No, kdo by to byl, že? Čau, Růžovko!